Hele, abych nekecal. Něco jsem se na táboře dozvěděl, že prej Brawl Star se má přejmenovat na Brawl Talk. Nebo Brawl Talk. Tak uvidíme, jestli se toto stane, ale furt se Brawl Stars jmenuje Brawl Stars. Tak jo, my asi můžeme jít rovnou na to. Dneska si zahrajeme Brawl Stars. Ahoj lidi, tady Marek, já vás vítám nové videa a Brawl Stars se může právě teď zapnout. Tak, za chvilku budeme mít 10 gemů, takže 31 a za chvilku tak budeme, no. 50, za 55 pohárků budeme mít také Brawl Box. Čo vím, že mi nic nepadne, ale mám šanci docela velikou, že mi padne. Hrajeme s Jessie, kámo, to je dobrý, no, to je fakt jako hodně dobrý. Že mi, no, minule jsme to vyhráli se Šelinou, ale tohle stavě je blbý, protože jsem strašně blbě s těma střelema na ty nabíjení. No, tak co to tady melu, ale já tady, no, možná nezabiju. Tak zabiju, ne, tak ten mě zabije, dobře. Ne, tak, no, tak tohle stavě je blbý. Tohle stavě je blbý a jdeme do prohry. Minus 3 pohárky mě, to je vážně jako jedno, že jo. Za Lionka, paráda, ale 8, no, aspoň něco. Tak, máme 311, musíme dát 400. Já se netěším, v týhle sezóně je strašně málo questů. Fakt jako hodně strašně málo. Ne, ale jako fakt strašně málo questů. Tak já jdu a tam si tady Leona. Čau Leon, Hrdo a Mr. P, kámo. Ne, on má víc životu než já, on má asi 10 power cubů, pokud to čtu dobře, no tak tam nejdu, hezky zlo zabil, ale Max, kámo, o Max, tu jsme zabili hodně dobrým způsobem. No, on se bude vyblí, protože ty má ty kámoše svý a teď to bude proti Mr. P. To bude blí, Spike a zabij, Spike, já jsem mohl. Měl jsem druhý místo, to je vážně dobrý. 7 pohárků, že ano. Tak, dobrý. No. Ahoj. Tak. Dobrý, jako teď tu nám chybí 50 a to by mohlo stačit i do těch 200 dobil tokenů, který mi teda padl z Brawl Boxu, překvapeně. Ani nevím z jakýho. Jo, tady ze shopu z Brawl Boxu normálně. Tady vidíte to climate, nebo já nevím, jak se začte. Dobře, jako teď jsem natočil toho poslední video gadget na Leona. A to mě docela nebavilo, to video. Takže dneska to bude zábavný, protože tady aspoň máme 10 gemů. Ale v shopu prostě nic není za 10 gemů. Ale je tam půl za 10 gemů, za 30 gemů. Já prostě nechci utrácet gemy, ale bohužel asi ano, no. Jak to tak vypadá, tak asi ano. Asi ano, brácho, no. Ty gemy si asi nechám a buď je utratím za Big Box, nebo si je nechám, ale vím, že mi prostě nic nepadne, takže je blbý, no, ale... Asi si je budu šetřit, ty gemy. Ne, prosím, nechoď tam. Yes, můžeme ho dát. A on ho dal i sám. No dobře ty. Ale já mám jenom jeden power cube, sakra. Brácho, tak teď musíš dávat hodně velký pozor. A nedej bože, aby se ti to seklo tady. Po něm jde úplně strašně moc broků, kámo. Těch broků je tady v té hře hodně docela. Ne, ty jsi blázen. Zrovna na nás to spadlo. Dobrý, nakonec nás to netrefil, takže v pohodě. No, tak to bude dobrý. Tak tohle z toho budete... Jak mě mohlo se střelit? On má 13 power cubů. Showdown. Aspoň třetí místo, kámo. Třetí místo, to je docela dobrý. Jo, takže teď bychom už mohli mít. Ne, tak druhý. Co? Náhodička. Ještě 10 power cubů. 9 tokenů, nebo nevím, jak se to je, token double rune.
takže teďko nám stačí pouze prohra a možná, nevím, to je jedno, sakra. Tak nám stačí možná ještě, možná prohra s Crow. Jo, Crow je docela dobrý, ale on je strašně na dlouho ta střela toho Crowa, protože jako on je fakt dobrý ten Crow. Ale já jsem myslel, že to bude tyk a tyk hraje strašně blbě, abych to tady vyšou danu nezla, nebo já nevím, co to je za hru vůbec tohle. Vím, že to je Brawl Stars, ale teď možná mrtvej jsem. Jo, to se splnilo. Dobře, ale oni už tady, jo, pokud je mrtvej, možná, tak není. No, tak to jsme prohráli, no. Ale možná v pohodě teda. Jo, já jsem to věděl, že legendárky, tak ne. Sakra! Ale já si za těch 30 gemů asi koupím Bravo Box prostě. Bravo Box, no, to si rozhodně koupím Bravo Box, to bych neudělal. Ale víte za co? Za 30 gemů Big Box prostě, hej. Z toho Big Boxu mi strašně moc padají věci, takže bychom to mohli využít, ale tohle jsem pokakal, tohle to musí být aspoň na třetí místo. Musíme dát třetí místo tady s panem Karlovcem, protože jako... Ty už hraje Karlosle. Karlosle musíš hrát. Ježišmarja. Primík. Primo. Legendary Primo. Kamo Legendary Primo. Ne. Jož, no, tak to je blbý. To je dobrý, to je super. Ne, tady je Jackie, Jesse. Já to třeba vůbec nechápu. 8. Jeden Power Cube. Proč ho říkám Power Cube? Já mu takhle jsem ještě třeba nikdy neviděl. Ale teď to klidně můžu, být zabit, protože vlastně. Když to my musíme jít aspoň to třetí místečko, nebo čtvrtý, nesmíme umřít jako první, protože potom to bude v prčicích. A já hraju s tou dobrou Jackie, která mě zabila. To je dobrý, nebo Jessie, to je Jackie, ne? To je Jackie. Ne, Jackie ne, Jessie, to je dobrý, ne? Tak to je blbý. To je docela jako fakt dobrý. A všichni jdou po ní teď. To je super vážně jako tu. Tak teď jeden Power Cube. Proč furt říkám jeden Power Cube? Co? K čemu mi to je jako? Já nevím, jak toho natáčíme, to je jedno. Já si dneska koupím ten Big Box a ukončím video, protože... Já hajou s Bullem, to je dobrý, ale štěpený. No tak, ne! Tak těžký. Tak, dobrý, nechám si to nabít. Strašně těch bravůrů, jak si to musí nabít, no tak to je blbý, tak to je blbý. To je vážně dobrý, kámo. Primo proti Bullovi. Bullo zabil, dobře Bulle. No a teď budeme doufat. Třetí místo stačí, hele brácho, jo. Teď se tam, no vlastně. Zabij ho. Yes! Ne, tak není yes. To fakt není yes, teda. Tope. Kamo. Yes! Ne, tak ne. Jo. Shoutany. Tak teď klidně můžeme prohrát, mně už je to jedno, ale... Jdal. On má 17 Power Cube. Jeden V1. Tak pojď, brácho, jak to dopadne. Asi by měl vyhrát náš bulíček. Jak ho dal? Dobře, mám. Byl to
Bull to vyhrál vlastně jako za mě. 28 rank score. 104. Co to je? Proč 104? A gemči přicházejí. 31 gemů. A my si jdeme koupit Big Box. Jeden gem máme. Zbytečnost plná. Já jsem fakt naštvaný teďkon třeba. Tak jo lidi, čau.